přátelé, online kafrárna mění svou podobu. Nebudeme vysílat jedenkrát měsíčně, ale během jednoho měsíce přineseme sérii jednotlivých rozhovorů. Začínala jako přispěvatelka pořadu Na vlastní oči, pracovala v Moravskoslezském deníku a nyní ji už více jak 7 let můžeme vidět na obrazovkách České televize. Naším dnešním hostem je Tereza Krumholcová. Dobrý večer, Terezko. Tak symbolicky, prosím, posaďte. Tak, Terezko, ty pracuješ jako reportérka České televize. Byl to tvůj sen od začátku, už jako pracovat v televizi jako reportérka? Ahoj, dobrý den. Jestli to byl můj sen, neuvědomuji si to, že by to byl můj sen už od počátku, ale když se na třídních srazech bavím se svými spolužáky, tak ti tvrdí, že jo, že už jsem to v sobě měla. Že to tam bylo. Jo, už i na té základní škole a pracovala jsem ve školním časopise a tak, ale jako já si úplně neuvědomuji, že bych už o tom snila jako třeba dítě. Takže jsi pracovala ve školním časopise, takže už si vyhledávala takové jako kauzy v uvozovkách, jako že některý spolužák má třeba 12 000 zameškaných hodin. Pracovala jsem ve školním časopise, který se jmenoval Hop. A více než kauzy svých spolužáků jsem se věnovala poezii a skládala jsem tenkrát básničky, které si ještě částečně pamatuju některé, ale jako takové jednoduché verše. Výborně, teď je příležitost nějakou. Přesně, mě to právě teď napadlo, že jsem si zavržela. Úplně bych to asi nekonkretizovala, byly to opravdu hodně jednoduché verše. Dobře, takže bych je úplně nevzpomínala. Takže přispěvatelka školního časopisu Hop. My to potom dopíšeme do týdenku. Ano, děkuji. Jak vlastně vypadá den reportéra? Každý ten den je hlavně úplně jiný. My často nevíme, jak bude vypadat náš další den, takže to se těžko nějak jakoby hledá, jak konkrétně popsat ten jeden jediný den, ale určitě ráno máme poradu, to je takový jakoby záchytný bod, kde si řekneme, co koho čeká, kam kdo míří, co od něj editoři mohou čekat, že odevzdá do těch večerních zpráv. Takže to je takový opravdu záchytný bod a pak se tedy rozjedeme všichni do terénu. Takže tam trávíme, v průběhu toho dopoledne je ta redakce většinou prázdná, to všichni někde natáčíme, vstupujeme a pak se odpoledne začínáme vracet a začíná tam být takový jakoby koloběh toho, kdy to opravdu začínáme psát, stříhat a začíná to tam být takové jakoby už divočejší a živější. Chápu, že jsou vždycky nějaké situace, které se musí natočit, ale když takové nejsou, že třeba, já nevím, se něco stalo, přicházíte s vlastními tématy? Každý den musíme přicházet s vlastními tématy. Je to tak, že musíme každý pátek odevzdat nějaký soupis témat, přehled toho, čemu bychom se chtěli věnovat ten následující týden, aspoň nějaký základní přehled, protože samozřejmě reagujeme na to, co se děje. Ale opravdu, jak ty říkáš, jsou někdy dny, kdy se toho nic moc neděje a přesto ty zprávy jsou a my musíme naplnit. To znamená, že opravdu někdy to je docela složité popřemýšlet o tom, co tam dát a čemu se věnovat. Ale máme samozřejmě taková svá záchytná témata schovaná právě. Jasně, něco jako na ten víme čas o něčem. Prosím, Terezko, určitě je otázka, se kterou se setkáváš pravidelně a já ji nemůžu nezmínit. Je nějaký přeřek, který se ti jako povedla, který jako nevymažeš? Ježíš, těch přeřeků je spousta. Teď mě úplně žádný moc vtipný nenapadá, ale jednou jsem třeba místo hosta, že představím hosta, tak jsem řekla, představím Horsta. Tak to taky můj vtipný moment. A Horst Fuchs přišel. Přesně, třeba. Ale spíše se i stává to, že najednou si připravený, myslíš si, že jsi v klidu a najednou se objeví to světýlko a ty třeba jsi schopný v té sekundě i zapomnout, kde vůbec jsi a co vůbec tam děláš. Jako, takže to jsou takové jako momenty, ale žádný další přeřek mě teď nenapadá. Nevadí. Každopádně byly to zase určitě. My se podíváme určitě na internet. Jo, myslím, že jich najdete spoustu. Ty jsi teď nedávno uvedla i svůj dokument, svůj prvotinu. Bavilo by tě třeba i dělat další dokumenty? Je to takový pomyslný stupínek třeba do další práce?
Určitě, určitě to byla věc, která mě bavila. Baví mě, když se můžu věnovat něčemu, na co mám větší časový prostor, ale i věc, které se prostě můžeš věnovat více do hloubky a je ta možnost. Takže přestože to bylo téma, které bylo těžké a nebylo to nic moc veselého, tak jsem si to opravdu hodně užila. Uh-huh. I s celým tím týmem, s kterým jsem na tom spolupracovala, tak si myslím, že to bylo pro nás něco, co nám pomohlo i v té současné době, kdy se těm tématům věnujeme stále dokola v rámci pandemie, takže to bylo zase něco takového navíc a ráda bych ještě někdy něco takže vytvořila. Nějaký dokument se možná přichystá. Teresko, já mám takovou věc, já bych chtěl vidět, jak vlastně funguje práce reportéra teď a tady. Se děsím teď. Neboj, uděláme takovou jako věc, prostě jak to funguje, když před sebe dostaneš člověka, o kterém nevíš, jako že s ním budeš dělat rozhovor, prostě najednou přišel a dostaneš to zadání, uděláš s ním rozhovor. Mě teď napadá, že já bych mohl být třeba nějaké netradiční povolání a ty uděláš se mnou rozhovor. Může být? No, tak když to musí být, tak může být. Dobře, přišel ten befel, jako uděláme to. Já teda nějaké povolání. Já bych mohl třeba být povolání, že maluju ty pruhy na té dálnici, ty bílé, víš, ty šipky a tak dále. Jakoby takový nějaký silničář. Silničář, ano, ale vyloženě se specializuju na pruhy a šipky. A my bychom měli udělat takový nějaký jako rozhovor o tom tvém povolání. Je okurková sezóna, je léto, nemáš co do zpravodajství, tak jako se přišlo jako s tím, jak to vypadá. Jo, tak. Dobře, tak se ptám. Nějaký úvod třeba? Jo, mám i úvod. Udělej jako takový jako malý stand-up. Ježišmarja, ty mě děsíš. A naším hostem je teď silničář Petr Kubala, kterého vítám ve vysílání. Dobrý den. Zdravím. Zeptám se hned na úvod, máte rád bílou barvu, kterou často používáte? Víte co, já bílou barvu jako vyloženě miluju, jako mám ji rád, no. Jak dlouho k ní máte vztah a kde jste ho našel v sobě? To je otázka, no tak jako vztah k bílé barvě, to člověk má, no. Už dlouho? No tak asi dlouho, jestli chcete jako nějaké přesné číslo, tak asi 11 měsíců a 36 dní. Co prožíváte, jaké jsou ty vaše pocity, když malujete tu bílou barvu? Když maluju bílou barvou jako na silnice, tak mám takový vnitřní vztah, jako že jsem jako hrozně šťastný. Mm-hmm. Jak se to projevuje, že jste hrozně šťastný? Má to nějaký konkrétní projev? Mm-hmm. Já vždycky, když dokončím tu čáru, tak si juchnu. Mm-hmm. To je zajímavé. A malujete takhle sám na těch silnicích? Nebo kolik vás je v tom týmu? Nás je dohromady dva. Mm-hmm, já začínám a kolega čistí. Mm-hmm. A kolega má jaký vztah k té bílé barvě? Kolega nemá rád bílou barvu, ten má rád zelenou, ale to nemůžeme používat, takže je nešťastný v podstatě. A jak jste schopni spolu spolupracovat, když je mezi vámi takový rozdíl, kdy vy nadšenec bílé barvy a kolega ji naopak nesnáší? My máme rádi oba dva pivo, takže si vždycky na začátku šichty dáme jednu desítku a pak jedeme malovat. Říká Petr Kubala, silničář z Moravskoslezského kraje. Děkujeme za zajímavý rozhovor. Já díky, nashledanou. Nashledanou. A já děkuji za rozhovor Teresce, protože jsme to tak krásně ukončili. Děkuji ti, jde vidět, že jsi profesionálka s netradičním tématem. Děkujeme za rozhovor. Taky děkuji. Tereza Krumholcová a budeme se těšit na další kafrárnu.